televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lloydová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Dnes na nohu nestoupejte, paní Šeherezádu. Nebojte se, nebude. Děkuji vám. Za málo. Tak zatím. Hodně se slekla. V prvním momentě jsem to nechápala. Pak jsem uviděla krev. Šeherezádu. Dobrý den. Co je? Nevím. Někdo na mě vystřelil. Kdo? Neviděla jsem ho. Paní Šeherzáda měla velké štěstí. Je z toho jenom malý škrábanec na noze. Štěstí? Mohli ji zastřelit, ale je mimo nebezpečí. Předepsal jsem jí antibiotika. Za pár dní už po ráně nebude ani stopy. Doktore? Chci znát pravdu. Vážně, není se čeho bát. Za pár dní je v pořádku. Opravdu? Nedělejte si starosti. Opravdu. Nevíte, už ji vyslechla policie? Ano. Nebude to nikde v médiích. Jsme diskrétní. Dobře, děkuji. Pane Onure, kupte tyto léky. Moc vám děkuji. Moc to bolí. Spíš to štípe. Jdu si koupit kávu. Chcete něco? Ne, děkuji. Dobře. Benu vás volala zbytečně. Nemusel jste se obtěžovat. Vždyť vidíte, není to nic vážného. Šeherezádo, pst. Lekl jsem se, že se vám něco stalo. Co pak já si koupím? Koupím si půl kila hrušek. Jistě, že. Tady. A teto mi hrybán, můžeš mi prosím přinést mléko? Jistě, že ti ho přinesu. Káne, co děláš, zlato? Musím zavolat mamince. Proč? Chci ji poprosit, aby mi večer přinesla omalovánky. Ty s tím pejskem. Vždyť maminka odešla před chvílí. No tak ji zavolám na mobil. Nebudeme utrácet. Maminka je za chvíli v práci. Zavoláme ji na pevnou linku. Ano? Dobře, a to je levnější? Přesně tak.
Maminka pracuje, aby vydělala peníze. Káne, nebudeme je přece utrácet jen tak. Hm? Dej si mlíčko. Onure? Co je? Přijdu trochu později. Cože? Co to říkáš? A kdy? Jak? Kdo to byl? Jak to, že to neví? Dobře. Ve které nemocnici? Dobře. Za chvíli jsem tam. Dobrý den. Kolik je? Musím odejít. Rychle se obleč. Ale no tak, ještě je brzy. Chce se mi spát. Ty jsi mě neslyšela. Musím jít. Co se stalo? Nepřeháníš to? Co se děje? Jak to, že Četin Duman Čeherezádě vyhrožoval? Jak to, že to nevím? Protože Šeherezáda to nebrala vážně, pane Onure. Dobře víte, že takové výhrůžky jsou časté. Já vám vůbec nerozumím. A jak časté? Proč jste to nebrali vážně? Měli jste mi to říct. Máte pravdu. Mihribánu, máš tam někde Kána? Ano, je tady u mě. Hrajeme si. Co je? Dnes určitě nechoďte ven. Proč? Je tam pěkně. Ne, Mihribán, nechoďte ven. Šehrezádo, děje se něco? Nechoďte ani k oknu, prosím. Duf. Co je, Šehrezádo? Jsi v pořádku? Ano, jsem. Zavolám ti později, ano? Ty, Benu, můžu tě o něco poprosit? No, jasně. Můžeš jít pro Kána a přivést ho sem. Dokud nebude u mě, tak nebudu klidný. Jistě, přivezu ho. Ale počkejte, ani paní Mihriban nesmí zůstat doma. Ale proč? Nevíme, co se stalo. Ani jestli to skončilo, teď Kána s paní Mihriban zavezou ke mně. Tam budou v bezpečí, dokud se nevrátíte. Ne, pane Onure. Šehrezádo, dokud se to nevyřeší, musíte být v bezpečí. A váš byt není bezpečný. Řekla jsem ne. Tak dost. Šehrezádo, napadli vás před vlastním domem. Co když ublíží Kánovi? Odvezu Kána k sobě. Uděláme tohle. Přivedu je sem, abys byla klidná, no a pak půjdeme všichni ke mně. Souhlasíš? Nechci ti být na obtíž. Co to říkáš? Pokud to pro mě uděláš, budu ti moc vděčná. Přestaň a nemluv hlouposti. Dej jim vědět, ať se stačí zbalit. Zafer už přišel. Tak dobře, naschle. Za chvíli jsem tam. Tamhle stojí taxíky. Tam tě vyložím. Můžu vědět, proč mě chceš nechat na stanovištích taxíků? Nerozumím tomu. Tady to stačí? Takhle to děláš? Jsi fakt zdvořil. Stačí to tady. Když ti to vyhovuje, to jsi mě překvapil. Netušila jsem, že jsi tak surový. Naschle a hezký den, Zajneb. Ten člověk vyhrožoval mé kolegyni. Poslal smlouvu a řekl, že pokud ji nepodepíše, bude to zlé. A když řekla, nestřílel na ní, co tohle má znamenat? To je vážné.
Znám manýry tech stavebníků. Je to totiž obyčejná banda dareváků. Ale tohle není jejich styl. Ale stalo se to. Zafere, Benu je svědek, volal jí. Víš, kde ten chlap bydlí? Co se stalo? Řekni mi o tom všechno. Nic víc nevím. Jen to, že někdo Šeherezádě vyhrožoval a pak na ní střílel. Vyhrožoval? A kdo? Nějaký Četin Duman. Tech stavitele. Chtějí od nás zakázku na dřevěné materiály pro Dubaj. Jak je Šeherezádě? Už dobře. Donure, tohle musíme prověřit. Co chceš prověřovat? Ten člověk je darebák. Dej mi adresu, o zbytek se nestarej, já si to vyřídím. Počkej, uklidni se. Nevíme, jestli to byl vážně Četin. A kdo jiný? A odkud střílel? Nevím, pane Kereme. Bylo to rychlé, slyšela jsem výstřel. Pak jsem se podívala na nohu a uviděla ránu. Nejde mi to do hlavy. Zafer tady je? Mhm. Bolí to? Ne, ale jsem ospala. Tak zpěte. Doktor vám dal lék. Proč jsem vůbec tady? Nic mi není, chci jít domů. Půjdete brzy, dočkáte se. Prý večer můžete jít. Šerezádo. Mm-hmm. Četin Duman vám prý vyhrožoval. To vám řekla Benu. Tak co? Napadá mě pouze jedno jméno. Jaké? No, víš, do holdingu přišel nedávno Sabahattin Agaolo. Nelíbí se mi to vůbec. Mm-hmm. Nebrala jsem to vůbec vážně. Víte, mým známým takto běžně volají, aby jim dali zakázky. Když to budu brát vážně, nemůžu tuhle práci dělat. Měla jste mi to říct. Ale když... Šeherezádo. Co kdyby vás zranil víc? Co potom? Co bych dělal? Bez vás bych zemřel. Můžeš na chvíli? Co pak je? Zpět, vrátím se. Ty moje maličká vnučko, ty jsi babičina jediná burčin. Oho, ty moje krásko jediná. Oh, ty krásko. Není hladová, mami? Oh, určitě, no jistě. Oj. Jak se má naše maminka? Moc dobře. Léky mi pomohly. Už dlouho jsem se tak nevyspala. Mami? A? Dáš mi? Dík, mamince. Tak. Drahá. Dala by si něco malého k jídlu. Nimet! Malá chce jíst. Pojď, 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 pojď. Oh, tady je to. Tak, otevři pusinku. Tak, no vidíš. Tady máte lipový čaj. Dík. Jste připojen na internetu? Ano. Mám v pokoji Wi-Fi. Všude je signál. Tak to je super. Super. To jo. Onure, Četinovci jsou malé ryby. Aby dostali zakázku, dávají architektům provize. Když je nedostanou, tak trochu vyhrožují. Ten útok je od někoho velkého. Já jsem věděl, že se budeš zastávat. V tomhle nejede.
Onure, to, že za tebou přišel Agaolu, neznačí nic dobrého. A raději se starej o ty Karabašovce. Čelil Karabaš se věnoval té zakázce. Nehledáme viníka moc daleko? Co když je tady? Toto přišlo Šeherezádě Evliaolu. Od koho jsou? Nevím, pane, odevzdali to na recepci. Kdo ví o té střelbě na Šeherezádu? Dejte je mně. My Abenu. Od koho jsou? Čelil Karabaš. To je ale darebák. Brzké uzdravení. Čelil Karabaš? A tímhle se přiznává, že to udělal. Otevři pusu. Nechci, já nemám hlad. Dej si jednu lžičku, prosím, protože jinak budu plakat. Prosím, tohle sousto. No výborně. Ah, to bude Benu. Děkuju ti. Vítej. Benu! Drahý. Oh, ahoj. Jdeme za maminkou? Ano, Brouku, jdeme za maminkou. Jste zabalení, můžeme už jít? Nic jsem nezabalila. Nevěděla jsem na jak dlouho. To nevadí. Zbalíme to spolu. Tak, vy pokračujte v jídle a já něco vezmu ze Šeherezádi na pokoje. Budeme tam dlouho? Nevím, ale vezmeme raději více věcí. Tak pojď. Tak co uděláme? Zavoláme na policii? No a co jim řekneme? Že se Karabaš provinil tím, že jí poslal do nemocnice květiny. Nemáte žádné důkazy. Jenom ho podezříváte. On není ten, kdo jí vyhrožoval. Zblázním se z toho, že teď nemůžeme nic dělat. Je to hrozný. Nebudeme tu čekat. Musíme něco udělat. Chce, abychom odstoupili. Odstoupili? To nemůžem. To nejde. Pokud to těm lidem dovolíme, už nikdy se z toho nevzpamatuje. Tak co uděláme? Dnes večer pojedu do Ankary. Proč? Mám tam kamaráda na policii. To je ten Kabri? Moc dobrý přítel. Promluvím s ním. A k čemu to bude? Pokud si vzpomínám, tak má čelil Karabaš na policii jeden hodně ošklivý škralou. Možná to konečně rozhýbeme. Možná. I my máme známé, co tomu rozumějí. Jsou připraveni ochraňovat nás. Stačí jeden telefonát. Jistě. Já to vím. Ty lidi velmi dobře znám. Ale podle mě je to až to poslední řešení. Má pravdu. Dobře, tak nestrácej čas a jeď do Ankary. Ještě něco. Pokud se ti bude zdát, že se to nepodaří zařídit, dej vědět, vymyslíme to. Jistě. Ale cítím, že se mi to podaří. Paul. Vůbec se mi to nelíbí. Halo, slyšíš? Rezervuj mi letenku do Ankary. Děkuji. Honem, jdeme. Vezmu si růžovou čepici. Musíme už jít. Kán si vezme červenou bundu? Můžeš to vzít? Ano, už jdu. Halo? Ahoj, Benu Atamanová. Pěkná architektko, Piniap. Kdo jste? Jak se má paní Šeherezáda? Tentokrát z toho vyšla dobře. Odkud to víte? Jak to můžeme vědět? Poslali jsme jí květiny do nemocnice. Jestli chcete, pošlu květiny i vám domů. Thank you.
Ano? Teď nějaký muž volal Šehrezádu domů. Zná i mě. Co to říkáš? A před domem stojí nějací divní muži. Co je? No rozhodně teď nevycházejte, jsme tam hned. Zamkněte se. A nechoďte k oknům. Pomalu. Je fakt, že tímto naše jméno neočistíme. Ale řekli jsme si, že alespoň takto pomůžeme chudákům v této čtvrti. Díky, Burhane. Už ten chemický odpad sem vozit nebudete? Já jsem vám řekl, že my jsme ho sem nevyhazovali. Zadali jsme to jedné firmě. Platili jsme za to, aby to odváželi na magistrátem vyhrazené místo. Ale byli to podvodníci. Nebojte se, teď už se o odpad postaráme sami. Víte, hrají si tam děti. A já nechci, aby se jim něco stalo. Kolik let jsme sousedé a stalo se to někdy? A lidé z vaší ulice pracují v mé fabrice. Zeptejte se jich, co jsem za člověka. Potřebujete ještě něco? Řekněte, jsme sousedé. Díky, pane Burhane, dá se to vydržet. I když... Jenom mi to řekni. Co lidem chybí? V naší ulici měli postavit zdravotní středisko. Ale nic se neděje, kdybyste se zeptal. Chcete zdravotní středisko? Ano, pane. Jistě ovšem. Dám ho postavit. Jen mi ukažte místo. Maminka má velké bolesti. Nemá poklady. Když tě uvidí, hned jí bude lépe. Tak už půjdeme za maminkou? Ano, půjdeme. Neboj se. Dobrý den, Mihriban. Vítejte. Tak, pojďme. Dobrý den. Strýčku Kereme. O, ty můj kovboj. Moje maminka upadla, ty o tom víš? Vím. Pojďme už. Vím. Jdeme, Káne. Fajn. Jo. Pojď, jdeme. Prosím. Díky. ~36.7 Dobře. Díky. V pořádku. Takže není důvod, abych tu zůstávala? Ne, to není. Za chvíli můžete jít domů. Dobře, děkuji vám. Pojď, pojď, pojď. Mami, maminko. Jak se má? Už dobře. Káne. Synáčku. Ty můj chlape, ahoj. Půjdeme spolu domů. Ani ty nejsi v bezpečí. Já? Chtěl ti poslat květiny, takže ví, kde bydlíš. Nemůžeš jít domů. Dobře. Otevři pusu. Maminku, ta rána moc bolí? Oho, vůbec ne, netrap se. A jes. Teď se napij. Nerozumím tomu, proč nemůžu jít domů? Nemůžeme riskovat, Šeherezádo. Ti muži jsou moc nebezpeční. A proto chci, abyste šli ke mně. Ale to není možné. Nebuďte tvrdohlavá. A ne. Pan Kerem je mimo kancelář. Dobře. A kdy tak přijde? To nevím. Tak děkuji. Máma má chatu v Silivry. Já vím. To je Zafer? Ne.
To počká. Co jsem to říkal? Že má máma chatu. Jo, můžete tam být všichni čtyři. Okolí bude hlídané naší ochrankou. Budete tam v bezpečí. Dobrý nápad. Tak dobře. Proč nemůžu domů? Šehrezádo, ten muž vyhrožoval i mě, když jsem byla u tebe. Proč to nechceš pochopit? Nemyslíte na Kána? Co nám paní Nadide uvařila? Chvála vám. Němec zaslouží pochvalu. Ať všichni přijdou, začneme. Přijdou, přijdou. Ali Kemal je ve svém pokoji. Tak zavolejte i jeho. Zavolejte ho vy? Já mám jít za ním? Jak to mluvíte, pane Burhane, je to váš syn. To je přece normální pozvat svého syna ke stolu. Co je Nimet? Ali Kemale. Ano, otče. Jídlo je na stole, pojď k nám. Ne, otče, nemám hlad. Jdu sem pro tebe. Je slušné, abys přišel ke stolu. Tvoje máma, žena a děti, všichni tě s láskou čekají u stolu. Chceš, aby byli smutní? Ne, otče, jdu. Ali Kemale, i ty jsi otcem, řekni mi. Dá se upřednostňovat jedno dítě před druhým? Ne, to nejde. Nemyslíš si, že jsem to někdy dělal? Ale otče... Nedělal jsem to. Oba jste byli pro mne jako jeden. Pokud jsem něco dělal pro Ahmedovo dobro, tak jsem to dělal i pro tvoje. Proto jsem byl na vás tak tvrdý. A čeho jsem dosáhl? Zřekl jsem se svého syna. Říkám ti to po tolika letech, protože jsem to přehnal. Udělal jsem chybu. Teď mě to mrzí, ale co z toho? Nechci, abys byl mým nepřítelem, Ali Kemale. Ať mě to nemrzí, byla by to škoda. Už jiného syna nemám. Jednoho už jsem ztratil. Nemluv tak, otče. Ať ti Bůh žehná. Nech ti dobře je dlouhý život. Pojďme. Pojďme. Mami, proč jsme teď tady? Říkala jsem ti to, Káne. Máme doma brouky, takže je museli vystříkat. A mohli bychom se tam otrávit. Zbavíme se jich a vrátíme se, ano? Máš pravdu. Já zatím Kána s ním. Ano? Už to nedělej. Budu. A kluku. Firdevs. Promiň, že jsem tě sem tak rychle volal. Chtěl jsem, aby si jim pomohla. Samozřejmě, pane Onure. Já paní Šeherezádě velice ráda pomohu. Konec konců. Co? Ten, kdo je vzácný pro vás, je vzácný i pro mě. Já vám trochu pomohu. Ne, nedělejte si starosti, Mihriban. Udělejte si pohodlí, já to udělám. Máte hodně práce. Dobře, tak první uděláme rajčatovou rýži, k tomu maso a zeleninový salát. Dobře, tak já zatím umeju zeleninu. No, výborně. Zbyl se na kousky.
bože, to byl Kuzněcov? S osmanskou výzdobou. No ale co se dá dělat? Svět se nezboří. Ale kvůli tomu nejsi smutná. Zeval. Peride, co se stalo? Byla to jenom mísa. Onur, paní Šeherezádu, připožádal o ruku. Nerozumím. Je to jediný syn Musina Aksála. Je to jeden z majitelů Binyapi Holdingu, Onur Aksál. Chápeš to? Požádal o ruku vdovu s dítětem. Odkud to víš? Řekl mi to sám. Nevím, co na to říct, Peride. Myslí to vážně? Už to tak vypadá. Co s tím chceš dělat? Musí to odvolat. Neodvolá to, když se tak rozhodl. Onur si musí vybrat. Buď já, nebo ta žena s dítětem. Tak pohoď, teď tě smím. Mám nápad. Podíváme se do kuchyně. Chytím tě, utíkej. Firdevs má radost, že vás poznala. Firdevs o mě ví? Čte mi myšlenky. Ví, co mám v srdci. Vy jste jí nic neřekl. Jí není třeba nic říkat, ví všechno. Člověk, který vám ublížil, toho bude velmi litovat. Nepřehánějte. Stačí, když ho chytí. Už zítra budu moct chodit. Doktor mi řekl, že to není nic vážného. Nevíte, co je rozmazlování? Nikdy jsem to nepotřebovala. Každý to potřebuje. A vy si to zasloužíte. Mám tě. A strýčku. Tak, a ne. Ty můj malej kovboj. Vezmu to. Kde jsi byl? Musel jsem něco vyřídit v práci. Jdu se podívat za Mihriban. Jaké? Už dobře, nic mi není. Jak nic? Vy si neuvědomujete, že vás postřelili. Je to škrábanec. Ještě, že ti darebáci neumějí střílet. Pan Kerem ti přinesl čtení. Děkuji vám, pane Kerem. Zafer odjel do Ankary? Už tam je. Nějaké novinky? Ne. Benu, podívej. Opovážili se střílet na naši architektku. Postřelili nevinnou ženu a to ti přijde normální? Jak mohli ti darebáci zajít tak daleko? A proč postřelili lidi a ne vás? To je jasné. Protože je úspěšná. Chtěli jí takhle vystrašit, aby odstoupila a práce se opozdila. A oni by získali čas. Logicky. Co ode mě očekáváš? Co pro tebe mohu udělat? Kabry, ty víš nejlíp, co nám chtěli tímto útokem říct. Chtějí naše odstoupení od zakázky. Když to neuděláme, budou v tom pokračovat. Proto je pro nás tak důležité zjistit, kdo na paní Šeherezádu vlastně střílel. A kdo jsou? Máš nějaký tip? Zatím vším stojí Čelil Karabaš, ale koho má za zády, to už... Čelil Karabaš? Prosím tě, co je ti tu k smíchu? Náš pacient přichází k doktorovi. Nebo na psa přišel mráz, tak se to říká, ne? A tomu se směju. Nechápu. Na Karabaše zrovna připravujeme velkou operaci. Opravdu? Důvod? To nechtěj vědět. Čím méně víš, tím lepší pro tebe. Gabry, tak povídej. Řeknu ti jedno. Už hezkou dobu jsme... v každodenním spojení s Interpolem. Karabaš je známý i v zahraničí. Vyřiď mé pozdravy Onurovi a Keremovi, ale musí chvíli vydržet. Oznámili jste to prokuratuře? No jistě, paní Šeherezáda i vypovídala. Promluvím s prokurátorem. Uvidíme, jak to vypadá se spisem.
Nemusíš se bát. Řekl jsem, že udělám, co je v mých silách. Když mě tehdy na Kypru napadli, ty jsi mě nesl během střelby na zádech. Myslíš, že to zapomenu? Prosím tě, ty bys to udělal pro mě taky. Jsi můj věrný přítel. Mm-hmm. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus, produkce Martin Kot a Marcela Bártová, dialogy Anna Fialková, režie Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.